poslednímu utkání letošní sezóny nastoupily v sobotu 16. června žákovské týmy fotbalového klubu Tachov. V rámci závěrečných bojů krajského přeboru přivítali na domácí půdě FK Nepomuk. Jako první se představilo družstvo starších žáků. Tady bylo už před utkáním jasné, že na medaily Tachované letos v soutěži nedosáhnou. Přesto naši chtěli plně bodovat a co nejlépe se tak rozloučit s věrnými fanoušky. Kluci skutečně bojovali až do závěrečného hvizdu a Nepomuk nakonec porazili 2-1. Nepomuk je velice těžký soupeř, vzhledem k tomu, že u nich jsme na podzim prohráli 2-1. Oni jsou poměrně urostlejší oproti našim chlapcům a hlavně chtějí hrát fotbal stejně jako my, takže zápas kvituju a moc se mi líbil obou straně. Jo, myslím, že to byl dobrý zápas, že jsme bojovali až do konce a když jsme po poločasu prohrávali, tak jsme to dokázali otočit. Chlapci hrajou vždycky lépe s týmama, který jsou na předních místech, jako minulý týden v Horšovském týmě, který vlastně je první, Nepomuk třetí, s nimi vždycky odehráme vyrovnaný utkání, je to vždycky o gol, o jeden, dneska jsme vyhráli, takže super. V konečné tabulce krajského přeboru skončili naši starší žáci celkově šestí. Což je mírný zklamání, počítali jsme, že budeme do třetího místa, nicméně v té konkurenci, která v kraji je, si myslím, že to je slušný. Myslím, že jsme makali každý zápas, takže to šestý místo bude zasloužený. My jsme hlavně ztratili 4-5 zápasů na podzim, který se ztratit úplně nemuseli. Bylo to poměrně se slabšíma týmama, na kterými právě hrát paradoxně neumíme, protože oni nehrajou fotbal, my se podřídíme a pak dostaneme jednoho góla a už se z toho kluci nespamatujou. Takže tam jsme spíše ztratili body, jinak bychom do těch trojky určitě byli. No. Po duelu starších žáků přišli na řadu žáci mladší. V tomto případě se jednalo o finále se vším všudy. Domácí, co by vedoucí celek krajského přeboru, měli totiž před závěrečným zápasem na Nepomuk náskok jediného bodu. Hlavně se potkají dva nejlepší soupeři z krajského přeboru a pro nás, pro trenéry, už je jenom úspěch, že jsme se do takového zápasu dostali, že to vyšlo zrovna na poslední zápas. Tak my jsme klukům přáli hodně štěstí do toho zápasu, držíme jim palce, ale vůbec nikam netlačíme. Hlavní věc, aby si to dneska užili a držíme jim palčka, co jim to podaří. Ale když se to nepodaří, vůbec nic se neděje. Druhý místo v krajském přeboru je obrovský úspěch. Tak rozhodně chceme vyhrát. Myslím si, že na to máme. A vlítneme na ně. Na hřišti bylo od úvodních minut vidět, že hrají soupeři srovnatelných kvalit. Gólově se však v první půli neprosadil ani jeden tým. Do druhého poločasu vstoupili lépe domácí, když se ujali vedení. Šance měla poté obě družstva, těsný rozdíl 1-0 už ale dokázali naši udržet. Radost z vítězství byla veliká. Mladší žáci FK Tachov jsou letošními přeborníky kraje. Celá sezona úplně nádherná, kluci makali celou tu sezonu vlastně, ani jednou jsme neprohráli během 30 zápasů, dvakrát jsme jenom prohráli na penalty, což je fantastický, vůbec jsme si to před začátkem sezony takhle nepředstavovali a obrovská úleva, radost, nevím, co všechno říct. Jako. Jsem spokojený, užíval jsem si tento zápas a myslím si, těším se, jakoby, až si zahrajeme zase proti těm soupeřům. Jsme strašně spokojení, že jsme to celý vyhrali. No tak máme hlavně radost toho, že to není jediná záležitost, ale že loni nám to teda opravdu uteklo. A my jsme si říkali, že v loni jsme měli ty ročníky 2004 nadstandardní, což se potvrdilo i tím, že nám vzali 5 kluků do fotbalové akademie a 3 z nich šli do Viktorie Plzeň. Takže tak jsme jako očekávali, co bude ten další ročník, protože ten ročník 2006 se nám nejel až tak dobře.
ale klobouk dolů, co kluci předvedli, protože neskutečně pracovitý byli, jako neskutečnou pokorou a ta odměna je asi to, že si to ty kluci vybojovali a je to hlavně radost jejich. My trenéři jsme k tomu jenom, aby jsme usměrňovali, radili jsme jim. Je tam obrovská síla v tom týmu, protože jsme vlastně 4 zápasy na jaře otáčeli v posledních minutách, kdy jsme třeba i prohrávali o 2 góly a ještě jsme to dokázali otočit. V posledních sekundách to bylo něco neuvěřitelného. Na to do smrti nezapomenu. Bezprostředně po utkání si novopečení přeborníci kraje přebrali medaile, které jim přivezl zástupce krajského fotbalového svazu. A dneska to kluci dotáhli, takže samozřejmě gratulace. Ono vyhrát nebo zvítězit soutěži, kdy hrajete 30 kol, není jednoduchý. Musíte vyhrávat a potvrzovat tu výkonnost pravidelně, takže já si myslím, že dobře je vidět, že prostě práce s mládeží tady funguje, že město podporuje, že prostě všichni se o to snaží. Tak teď jenom aby jsme prostě šli dál a aby se to rozvíjelo. Tachovští kluci bojovali jako lvi, což je znak města Tachova. Já jsem na ně pyšný, hrdý. Velká gratulace a dokázali vyhrát 1-0, dokázali potvrdit to, že vedli celou dobu v tabulce, vedli o jeden bod, ale ten jeden bod potvrdili tím dnešním vítězstvím. Velká gratulace, obrovská radost a držím palce do budoucna. Thank you.